Mariánsko-lázeňská kavárna Ulrika u lesního pramene byla v sobotu 19. srpna místem, kde se sešli přátelé spisovatele Vladimíra Párala, aby mu blahopřáli k významnému životnímu jubileu. Musím teda říct, že v 85 letech se dá pěkně vegetovat, pokud ovšem najdete čas, abyste za prvé přijeli do Mariánských lázní, za druhé nalečno pili minerálku Rudolf, nalečno šli do místních lesů na 2 hodiny a pak už je to jedno. Na počest mistrova životního jubilea vznikla myšlenka spojit oslavu se symbolickým položením základního kamene ke stezce, která vzdá hold spisovatelům. Stezka spisovatelů, to je evropský nápad. Každý slušný hory mají nějakou stezku. Na německé straně je německá Philosophenstraße a další. A tady právě to volalo po něčem. Právě každý zná vody, každý zná to, ale že tady bylo tolik, jako by to přitahovalo ty píšící lidi. A tady vlastně končí Goethova stezka a zároveň tady začíná Metternichova stezka. A tak nás napadlo, že ideální by bylo založit tady stezku spisovatelů na počest pana Párala a tím i oživit tady tu lokalitu lesního pramene, na kterou často naši návštěvníci zapomínají. Takže bychom chtěli, aby chodili i sem a viděli tu krásu i tady toho okolí. Mariánské lázně od svého vzniku inspirovali literáty, kteří si lázeňské město oblíbili a velice rádi se opět vraceli nejenom pro inspiraci v jejich literární tvorbě. Jak velice různý od zachmuřelého Maxima Gorkého až po humoristu Marka Twaina, od poněkud extrovertního France Kafky. No, to bych jmenoval dlouho. Zajímavé prostě, že velice různé naturely spisovatelů se sešly z celé velké Evropy, od Lisabonu až po Petrohrad, sešly právě tady. To není náhoda. My máme v plánu ji realizovat v příštím roce, protože opravdu zatím je to ve formě myšlenky. My musíme promyslet, kudy povede, jaké spisovatele do ní zahrneme, co to bude obnášet, jestli vymyslíme kvíz s otázkami třeba pro děti a pro dospělé. Chtěli bychom, aby po vyplnění třeba dostali drobný dárek. Takže chceme také požádat o dotaci z Karlovarského kraje na cestovní ruch, částečně i město, takže určitě budeme teď na tom pracovat, tak abychom příštím roce ji zrealizovali. Oslavu svých narozenin právě v Mariánských lázních okomentoval Vladimír Páral jednoznačně. Tady je to nejlepší z jednoduchého důvodu, že tady je nejlepší prostě všecko. Za naši televizi přejeme Vladimíru Páralovi hodně zdraví a tvůrčích sil do dalších let.